Tak na druhou stranu, vzhledem k tomu svému zaměstnání, má asi blízko k tomuhle nápoji. Teď znovu slovenský reprezentant Peter Mihály a 305 kg. Dotknout se a teď vytlačit činku zpátky. Asi světový rekord je na světě. Tak na tom působu vidět, jak tu činku krásně si jistí, dráhu si hlídá. Perfektní technika. Petr Mihály je v podstatě takový učitel všech slovenských benchpresserů a chystá se to začít učit i český powerliftery. Takže velká gratulace a...